lidi, tady je Ondra z kanálu Kluci u babička. Dneska se budeme koukat na Fyzio nový video, který se jmenuje Poslední, kdo zakřičí ve 3 ráno vyhrává. Takže si to pojďme pustit. Začíná, jdem si to tady pustit. Poslední, kdo opustí tohle místo plné duchů, vyhrává. Lidi, tam už je vidět, jak to je falešný hnedka ze začátku. A v tomhle videu jsme plnili děsivé rituály a úkoly, tak sleduj až do konce. Tak jo lidi, momentálně už se všichni Kámo, Vítě nejlepší herec, za ním je všude tma. nacházíme v tom nejděsivějším hradě v České republice. Je to tady fakt děsivý a upřímně už teď se bojím, a to jsem ještě nesplnil žádný úkol. A myslím si, že už bych si měl nějaký vybrat k tomu. Ale Víťo, jako si vybereš ten nejhorší, jak je znám. Ještě tě znám, prostě to je Hned za sebou, ale dneska to rozhodně vyhraju. Tak vemu si třeba tu rakvičku. To jsou divný rakve. Fuj, to jsou nějaký žížaly. To je nechutný, ale vemu si ten lísteček a jsem zvědavý, co na něm bude napsanýho. Tam bude 100% lidi napsaný. Zapni rádio. Co? Tady je nějaký rádio, asi ho budeme muset najít. Jsem zvědavý, co to udělá. Jdeme na to. Jo, konečně jsem ho našel. Tak určitě, Víte, to jste tam měli připravený. Jsme to tady fakt dlouho, i když nevím, jestli to je zrovna dobrá zpráva, protože teď ho musím zapnout a Bůh ví, co tam bude. Tak, teď se to zapíná. Jo, začala hrát nějaká muzika, takže to asi vypadá. Lidi, tam bude určitě zase něco děsivého, jak tak znám. Fyzio videa. Ono se teď mě spadla kamera, ale jdem dál. Že to rádio je v pohodě. Co se stalo? Lidi, dobře nahraný. Už se to vypíná, takže zavřu, to nebylo fakt děsivý, ale rozhodně dneska ten hrad neopouštím, ale od toho rádia radši utíkám dolů. Tak jo, lidi, jako další jsem na řadě, já tak doufám, že si nevyberu nějaký strašný. Domčo, výborný herecký výkon, normálně tě musím zatleskat, fakt výborný herecký výkon. To je úkol, snad po mně nepoleze nějaký pavouk. No, tak jo, jdeme vybírat lidi. Tak vůbec nevím, jakou rakvičku si zvolit. Jak tam jsou kolem toho lidi ty svíčky na baterky. Tak třeba tuhle. Co tam? To jsou červy, cože? Ach jo, tak já si Červy jíst? Domčo, kam, ty ti rozežerou celý tělo, jsi normální? jednoho červa. No Domčo, musíš ale sníst úplně všechny. Což všechny ne. Fyzio, chtěl bych vidět tebe, Fyzi, kdyby se měl jíst všechny ty. Tak jo, jdeme na to. Tak, pořádně se najes. Kámo. Domčo, kámo, ty byl můj favorit na tohle. Tak jo, lidi, jako další na řadě jsem já a já si vyberu No lidi, to je creep, jak má bílý vlasy prostě. třeba tuhle rakvičku, tak co tam je? Fuj, ty žížaly, to je fakt nechutný. Vyfoť se? Tyjo, tak tohle vůbec nechápu, proč bych se tady měla fotit. To je, jak kdyby mi chtěl někdo něco naznačit. Ale snad tohle zvládnu, tak ale nejdřív vybereme nějak... Kámo, kdo by se nezvládl prostě doprčit, vyfotit. Děsivou místnost, aby to vypadalo aspoň dobře, tak jo, jdeme na to. Tak jo lidi, myslím si, že jsem našla Lidi, omlouvám se strašně, se to tady sekám, to je špatný signál. ideální místo na tuhle fotku, takže vzala jsem si i s sebou na plac Víťu, aby mi tu fotku... Už tě nebaví ty nudný, No lidi, zrovna reklama, nevkusný takhle prohlížeč, tam který se ti ležou nepřeskočí. kompa. Tak zkus operu GX. Prohlížeč navržený přímo pro nás. Takže lidi, jedem dál. Fotku vyfotil. Jo, já jsem nejlepší fotograf, tak napózuj se pořádně, já ti tady cvaknu, dobrý, a pojď. To si děláš srandu. Pojďte se na to podívat, tady se nachází nějaká holčička v rohu, nebo co to je? A ono to ani není, teď to bude Hej lidi, kámo, to je fotka, co nás předtím a ukradli to tam. tohle je vážně děsivý a tuhle soutěž jsem brala celou dobu na lehkou váhu, ale teď se tady vážně bojím, ale rozhodně tenhle hrad ještě neopouštím a nevzdávám to. No, ale tohle to je fakt extrémně divný, absolutně nechápu, jak je tohle možný, ale asi bychom měli pokračovat a z téhle místnosti jdeme pryč. Kamo, Humikán, tak Humi, ten si vytáhne něco špatného. Tak jo, konečně si jdu vybrat i já a docela se bojím, jakou rakev zvolit. Vezmu třeba tuhle, ne, jo, tuhle, aha, fuj. Opatrně, ať se nenesku ty žížely. A co tam bude, jsem na to docela zvědavý. Co?
projít se po hradě. Tak ještě, že jsem si vzal tenhle přístroj proti duchům. No, ne proti duchům, ale budu aspoň vědět, jestli tam jsou. Hej, lidi, tak teď můžeme to určitě pípat na 100%. Nebo ne. A na obranu snad najdu něco cestou. Tak můžeme asi vyrazit. Lidičky, dobrý, ten přístroj funguje dobře, svítí zeleně, tak doufám, že to tak i zůstane. Je to tady fakt vypadá. Teď mu to začne svítit červeně. Tak jdeme dál. To je hrozný takový pocit, že za mnou někdo je. Co? Dobrý, pořád zelená. Je to fakt šílený tohle, to je hrozný úkol. Už to tady procházet ani nechci. Co to tady? Dobrý. Co ty hodiny? Co? To není normální tohleto. Kámo, lidi, teď jsem si všimnul. Na těch hodinách je, že je 6:30 ráno. Takže to je zase fakenutý, že ve 3 ráno prostě. To není normální tohleto. Zatíkali. Ale co? Svítí to zeleně. Jdeme dál, radši jdeme dál. Co tady? Opatrně. No, lidi, Humi má nejlepší výraz. Opatrně. Co? Blekáto, to je. Haha, klasika. To bych zvládl i udělat já do videa. Lidi, omlouvám se, teď mě právě někdo telefonuje. Takže lidi, můžeme pokračovat dál. Tak jo lidi, momentálně už 2 vypadly, což znamená, že je větší pravděpodobnost celou tuhle challenge vyhrát. A já se dneska budu Zase Fizzy, reklama na Fizzy, zase to tam. opravdu snažit, tak mi držte palce. No a zkusím si zvolit třeba tuhle rakev. Tak, pojďme se podívat, co tam je. No, docela se bojím. Fuj, no tak, podíváme se. Charlie Challenge. Ne, ty se upřímně fakt bojím a zatím nikdy Lidi, jako upřímně bych se taky bála ten Fizzy, tyhle. To jsou herci prostě, herci nádherní. jsem ji neskoušel. V Národním divadle by mohli hrát. No, tak uvidíme, ale ještě předtím se posilním fizzy drinkem, který kdybyste chtěli i vy, tak ho najdete v té nejbližší večerce a nebo v Albertu. Tak já se jdu posilnit a jdeme na to. Tak jo lidi, momentálně už tady mám připravený tušky a ano, ne. No a já se teď budu ptát nějakých duchů, jestli jsou tady. Takže je tady s námi v téhle místnosti ještě někdo? 100% to jde na ano. Co? Pohlo se to? Ale na ne a teď zase na ano. To si dělá. Kámo. A to legraci, tak tohle je fakt zvláštní. Upřímně, tyhle hry se fakt bojím. Ale zůstanu tady dál, takže pokračuju. Ach jo, lidi, zase jsem na řadě. No, Fizzy měl to nejlehčí. A vůbec nevím, kterou rakvičku si mám vybrat, už jich tady moc nezbývá, ale dneska to chci určitě vyhrát. A abych vám to dokázal, tak dokonce ochutnám tady jednoho červíka, kterýho měl Domča, kvůli kterýmu vypadl, tak? Fuj, tak to je fakt hnus, tak to se nedivím, že odešel, všechny bych je rozhodně nesnědl. Ale já si jdu vybrat svoji vlastní rakvičku, tak? Vezmeme si třeba tu hned vedle těch červíků, tak je tam lísteček a jsem zvědavý, co na něm bude napsaného, snad to bude něco v pohodě. Ne, vytoč číslo 666, to je snad to nejhorší, co mi tam mohlo padnout. Tohle se extrémně Kamo, kdo by se bál prostě vytočit nějaký číslo? ale asi bychom měli jít najít nějakou jinou místnost a tam půjdu zavolat. Jsem se dával, jestli to vůbec někdo zvedne. Ach jo. Klikám na to, dám to nahlas a už volám, tak jsem zvědav. Buď ninja. Nové stavebnice Lego Ninjago. Haló? Kdo tam? Kde je u telefonu? Kamo, Víťo. Co? Jak pro mě? To si děláte srandu? Jak je tohle vůbec možný? Tak teď mám fakt To je fakenutý. extrémní strach, ale dnešní challenge musím vyhrát, takže já tady furt zůstávám a už nikdy nikam takhle volat nebudu. Radši si asi možná koupím nový mobil, tohle je fakt extrém, jdeme radši do hlavní místnosti. Tak jo lidi, právě teď jsem na řadě zase já, ale minule, co se nám stalo s tou fotkou, to bylo fakt strašný, takže doufám, že teď si vyberu něco víc Dej si na Instagram. v pohodě. Tak jo, teď vážně nevím, kterou si mám vybrat, tak třeba tuhle.
Co tam je? Fuj. Máš štěstí. Tak tohle je vážně skvělý, protože právě teď Kdo jiný prostě bys to vybral než jsem Anetka. přeskočila tohle kolo. Lidi, upřímně, Anetce fakt závidím, ale myslím si, že Zase lidi se to prostě seká, že máme přetížený videa. další štěstí už tady nebude, takže pojďme vybrat nějaký další úkol. Doufám, že bude lepší než ten předtím, protože ten byl opravdu extrémně děsivý. Tak, vybereme třeba tuhle, ne, spíš radši tuhle jaké zvolíme. Tak, pojďme ji Tam otevřít. budeš mít něco lehkého. O, fuj, co to je? To je nějaký hmyz, který já si musím sníst jako doučatý Sněz všechny kobylky lidí, měl jsem jenom ty kobylky, ale je to docela dobrý. červy. No tak do toho se mi fakt nechce, zkusím se do toho zakousnout, ale upřímně tohle jsem nikdy nejedla ani jíst nechci. Fuj. Tak tohle nevím, jestli zvládnu, zkusím si to dát celý do pusy. Ne, tak tohle fakt nedám. Lidi, to je strašně jednoduchý, prostě sněz kobylky. Co to nechápeš? Super lidi, Fizzy už vypadl, takže je to jenom mezi mnou a Anetkou, ale upřímně už mám Lidi, všimli jste si to, že tam všichni mluví úplně potichu? strach, co tam bude za úkoly, protože teďkon tam bez tak budou ty nejhorší a Fizzy tady nechal nějaký bordel, fuj, to je hlava tý kobylky, nebo co to je fakt nechutný. No, zase se na to lidi... Jedeme dál prostě, co nejrychleji. Tohle to už rozhodně ochutnávat nebudu jako ty červy, ale měl bych si vybrat rakvičku, takže já si vemu třeba tuhletu na straně. Hej Víťo, proč se nám zrovna ty sekáš? Tak, je tam lísteček, se zvědavej, co tam bude napsanýho. Použij desku, ne. Použij olejovou desku? To má být co? To je hrozný, do toho se mi vůbec nechce, ale dneska to chci vyhrát, takže to zvládnu, jdeme na to. Tohle vypadá fakt hrozně a přijde mi, že mám Aha, to je něco jiného. furt horší a horší úkoly, čím dál víc děsivější a upřímně už se fakt Extrémně, kámo, to je Fizovi dá všude extrémně. extrémně moc bojím a mám chuť jít pryč, ale nějak to musím zvládnout, takže to jdeme vyzkoušet. Halo, nachází se v téhle místnosti někdo? Vypadá to, že to nefunguje, zkusím se zeptat ještě jednou. Halo, nachází se tady někdo? Co? Tohle se dokonce Kámo, to bylo rozhodně Fizi to tam otevřel, nebo někdo tam otevřel. otevřeli. A teď se mi to hejbe! Ono se to přesunulo na... Kámo, lidi to hejbal Vítě, jako jde. No, tak tohle to je fakt hnus, já už to zkoušet radši nebudu, jsem extrémně vyděšený, ale v tomhletom hradu určitě zůstávám a tuhle desku už nikdy používat nechci. Radši jdu pryč z téhletý místnosti, vypadá to, že tahleta místnost je fakt divná. Tak jo, lidi, se tady sedím a musím si vybrat nějakou rakvičku. A máme tady už jenom poslední 4 a obávám se, že tohle asi nezvládnu, protože jsme tady jenom poslední 2 s Víťou. Tak jo, tak třeba tuhle. Co to je? Krvavá Mary? Co? Tohle vůbec říkat nechci a zvlášť ne do zrcadla, tak jsem zvědavá, jestli to aspoň zkusím. Krvavá Mary? Krvavá Mary? Ne, já to nezvládnu, já tohle to fakt nedám, ukončuju tuhle soutěž a jdu pryč. Cože? Fakt? Takže Že jsem vyhrál, takže Vítě vyhrává jako vždy. všechny penízky jsou moje a za tohle bych si zasloužil jet třeba na nějakou krásnou dovolenou, kde to nebude tak děsivý, ale podle mě tady ještě furt musím zůstat až do rána, tak mi držte palce, ať to zvládnu, rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, zazvoňte si na tlačítko zvonečku a já se jdu asi někam schovat, alespoň už nemusím plnit žádný úkoly, čau. Takže lidi, tohle je konec tohoto videa. Dejte like a odběr a zatím čau.